nový díl teleportování. Ale ještě na začátek. Je s náma nový člen. Přivítejme ho. Je to David. A jeho David a moje přezdívka je Magorzio. Možná se ptáte, že tu není Katie, Kung Fu Panda, která slaví svátky. A TJ Taylor, ten právě že zdechl. Katie, ta ještě někde dělá asi něco. Doopravdy je Katie ještě ve škole, TJ Taylor je nemocný a Kung Fu Panda slaví svátky. Tak jo. Takže jdeme se připravit na to teleportování. Jdeme na to! Haha! Haha! Hihi! Najdeme si místo teleportu. Co třeba tady? Všechno je tu tak nádherné, kroje této školy. Fuj, ta je blbá. Tu byste nejradši vyhodili dynamitem. Že, tak je teleportovat. Jo, jdeme se teleportovat. Jenom přiblížím sklep, kde bychom si mohli napít vínka. Ale nikdo nám to tam neprodá. Tak, jdeme na ten teleport. Připravit se, pozor, počkat, ještě se neukázal, kde ten teleport je. Teleport je na tomhle místě. Tady, tenhle poklon. Tak stoupneme si na to, ať se to sama nepropadne. A jdeme na to. 3, Připravit 2, se, 1, go! pozor, teď. Jsme tu! Teleport funguje. Účinkovali Robson, Leonardo a pan Magor, který je u nás Tak nový. jo, budeme pokračovat po přestávce. Jo, ale ještě se teleportujeme zpátky. Teleport je u téhle tyčky. Tak, jdeme na to. 3, 2, 1, go! A jdu na